Audio Jungle. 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 Není na to si čas od času nalehko vyrazit do takhle krásné přírody. Momentálně se nacházíme na slepém ramínku Labe s názvem Lohenice. Letos jsem se sem dostal sice později, ale jsem tady. Už jsem to moc potřeboval, protože ten pohled na tu přírodu je fantastický a já bych tady rád navázal na loňský úspěchy, kdy se mě povedlo lokalizovat rybu. Ona ta lokalizace kaprů na těchto malinkých jezírkách je velice důležitá. A co jsem ještě poznal v loňském roce, tak bylo velmi důležité si ryby předkrmovat. Není potřeba předkrmovat nějakým velkým množstvím návnat, stačí pár hrstiček. Co je podle mě víc důležitější, je pravidelnost. Čím vícekrát tu rybu navnadíte bez toho, abyste ji chytali nebo nějakým způsobem stresovali, tím pak máte větší šanci ji ulovit. Na těchto malých lokalitách je to většinou v jednom záběru, pak je místo už rozplašené. I z těchto důvodů mám těch míst připraveno více, kde mám šanci začínat vlastně od znovu. Mrzí mě současný vývoj kaprařiny, kdy většina rybářů si neváží menších úlovků ani takovýchto krásných lokalit. Sami se můžete podívat, že je to tady prázdný a hlavně nezapomeňte, na konci je vždycky ryba, ale nejkrásnější je ten příběh, který ji předcházel.